Šus lidi, tady vás zdraví Alpin a tentokrát je to už asi čtvrtý nebo pátý díl ze hry Minecraft Pocket Edition a dneska už si teda postavíme domeček, nějaký menší, prostě maličký domeček si postavíme, protože by to chtělo už nějaký aspoň malinkatej domeček, protože takhle tady postel uprostřed ničeho se mi moc nelíbí, takže si tady jdem postavit takový malinký domeček. Pardon, já už jsem zmiňoval, že prostě to občas takhle vypnu. A teda náplň tohohle videa by bylo postavit si nějaký menší domeček, ale takhle bychom to mohli nechat. Tak. A takhle bych to asi udělal tady. A vchod bych asi udělal někde takhle tady. Tak, že tady to hezky můžeme takhle postavit. Náš dům. Bude takový malý, ale že hodí to stačí. Nepotřebujeme nějaký úplně mega barák. Teda šupneme si už sem pec. Ještě svém krafťák. A dáme si tam teda krafťák i pec, protože to by se nám v domečku docela hodilo. Nebo v baráku. Dal bych to takhle sem. Jo, postel bych si určitě přesunul. Do prčic, ale to se mi to stává teď už nějak často. Game. Postel bych dal takhle semka. A asi bychom měli natěžit dřevo, protože nám došlo. Máme sekerku? Máme sekerku. Tak jdeme natěžit dřevo. Nebo lidi, vám to asi střihnu a až natěžím dřevo, tak se k vám vrátím. Takže lidi, už jsem si natěžil tady 2 staky dřeva, tady mám jeden a druhý. Takže můžeme rovnou tady postavit nějak, tady bych dal okno zase, tady takhle nějak. Tak, tady bych to klidně zazdil. A tady bych to taky zazdil. A sem zase bych dal okno. Jsem taky malý. Tak. Uděláme asi více pater, takže nebudu dělat nějakou šikmou střechu, protože do budoucna bych chtěl udělat určitě více pater. Prostě to nějak zhezčit. Nebo do budoucna můžeme klidně udělat hnedka dneska, ale nevím, jestli mi to bude chtít dělat ještě dneska. No to uvidíme, takže prostě dneska stavíme prostě domeček. A půjdeme možná se kouknout do kejvky. Ale to je jenom možná, jestli stihneme nějak rozumně prostě postavit dům, protože ten dům je docela základ, ne? Na nějakém světě. Tak. Teď bychom mohli jít natěžit písek, aby jsme si udělali skla a písek nejbližší je asi tam, co? Jo. Tady někde blíž písek nevidím, takže si jdem natěžit takhle sem. Takže píseček, natěžíme písek a budeme mít okna, což se hodí, protože bez oken bych tam musel mít torčky, jako, který tam sice mít budu, že jo, ale furt jako přírodní světlo je přírodní světlo. Takže nakopeme tady pár písku. Tak, teď jsme pod vodou, takže kopeme trošku pomalejc, ale to asi nevadí. Kolik máme toho písku? 18. Já si myslím, že bychom mohli tady ještě nakopat nějaký, protože 18 je docela málo. Jako, asi by to stačilo, ale ať máme i nějaký, když tak na to druhý patro do zásoby. Když už jsme tady, tak aby prostě jsme to měli nakopáno už. Ale tady toho písku je docela dost, což je teda super. Tady udělat taky písečný doly. Chtěl by to docela i najít poušť, protože aby jsme když tak mohli si to zdobit sandstonem. Docela by to asi chtělo. Tak vyskačme tady nahoru a jdeme tady k našemu domečku. Víš, to vypadá strašně, to vypadá prostě jak taká dřevěná, prostě, nevím, nelíbí se mi to moc. Ale to asi úplně nevadí. Tak, jdeme si tady vypálit písek. Hop. Naklikáme ho tam všechen. A s to uděláme takhle. Spíš, jo. A sem si naklikáme nějaký dřevo. Asi tak, tolik. Já si myslím, že by to mohlo stačit. A teď stačí jenom počkat. A mezi tím
My bychom mohli jít do kejvky nějaký, tak veme si krumpáč, tady je nějaká kejvka, že jo? Že ano, tady kejvka. V který nic nevidím. Takže do ní asi nejdem, protože vy byste tam nic neviděli a já tam taky nic nevidím, takže je asi špatný kopat pod mě. A tady jenom nějaký uhlí, prostě abychom si to tam mohli trošku osvítit. Ne, nic. Nic? No, tak pre nic, no. Což je teda určitě škoda, ale asi si uděláme dřevěný uhlí teda. Nevidím jiný řešení. To, když jsem ty rohy udělal tak, aby to horní patro bylo prostě symetrický. Tak jdem natěžit kamen, ať si můžeme udělat ještě pec a budeme si dělat svoje uhlí. Ale to zase budeme se říct nakopat dřevo, což asi úplně nevadí. Tak tady bych šel možná něco natěžit. Jsem chtěl říct natočit. Tady by mohly být taky. Tak, tady to natěžíme. Pár kamínku. Udělám si teda tím pádem i tady trošku místa. Pak určitě do budoucna již železo. Ne, nejdeme pro něj. Nepotřebujeme ho ještě úplně nutně. Zajdem pro něj. Až budeme mít víc věcí. Máme toho kuplu 8, máme ho 15, takže to je dobrý. To si myslím, že stačí. Tak můžeme rovnou udělat 2 pece. Tady. Já nevím, jestli tam vy něco vidíte, nebo jestli jsem já jenom slepej, ale prostě já tam nic nevidím. A asi nebylo chytrý prostě překraftit všechny ty dřeva, co? Asi nebylo, no. Ale uděláme si teda tady dveře. A zase už se mi to vyplo. Ach jo. Dobrý. Dveře, že jsem vykraftil 3. Jo, oni se vykraftí 3, že jo. Tak jdem sem takhle dveře. No, už je to lepší s těma dveřma. Uděláme 2 pece, který bych dal takhle nad sebe. A to by byly taky prostě pece vypalovací. Počkejte chvilku. Omlouvám se za menší střih, přišel mi do pokoje brácha, ale je noc. Já se jenom kouknu, jestli víte, tak mi napište do komentářů, kde se to trošku zesvětluje. Takhle? Teď to bude světlejší. Jo, fuj, jsem se lek. Ty sviňáku. Teď si tě podám. Už mi to nemusíte psát, už jsem na to přišel a můžem tím pádem dělat i něco v noci. No, i když to nebude asi úplně bezpečný. Teď tady nějak expandovat. Já na to kašlu. Já vám to radši střihnu a počkáme na den. Ty parchante. Umři už. Díky. A já už zdrhám. Tak zdráme, zavřeme se tady a napapáme se jídla. Tak a jsme dojedlí. No, tady už máme sklo. A po nás nějaký. Hej. Ale jo, co ty vandale? Já jsem tě, ať odsud mažeš. Tak. A teď už vám to... Ne, jo, my máme postel, proč mě to nedošlo? No, nevím, proč mi to nedošlo, ale jsem aspoň teda rád, vy už jste se tam museli tlouknout do hlavy a říkat, že jaký jsem vocas, no. Co s tím uděláte? Že to je cripple strom, tak ten těžit zrovna úplně nechci. A asi trošku budu hrát za kamerou a udělám si jenom prostě, možná udělám trošku větší barák a natěžím třeba dřevo a tak. Protože to mi přijde taky nudný třeba těžení dřeva. To si myslím, že vás asi třeba nebaví, ale nevím, no. Tak jako povídám mu to, takže by vás zase tak úplně nudit nemuselo, si myslím.
No ale to je na každým, že jo, co ho baví. Ale těžení dřeva, dít nějaký blbeček těží dřevo a mele u toho hovna, tak nevím, jestli vás to bude bavit. No, takže, kolik máme dřeva? Nevím, ještě tady bylo jedno, že jo. What? No, to je jedno. 16 dřeva, no. Ještě asi bych natěžil radši. Břízy netěžím, protože mě se to břízový dřevo moc nelíbí. I jako na čárkoule to jedno, radši si tady stěžím tu ty normální stromy. Já bych chtěl nějaký saplinky, máme saplinky, abych si tam u nás pomalu vysazoval nějaký menší lesík. Protože by to docela chtělo si tam vysadit pár stromů, aby byly tam poblíž, protože musíme docela daleko chodit a to se mi úplně nelíbí. Takže takhle na tu rovince bych třeba začal sázet takhle nějaký stromy. Tak, už jsme teda doma, takže klap, otevřeme si dvířka, dáme dělat trošku čárkoulu. Takhle, 12. Sem dáme teda takhle, taky 12. Tak 11. Proč to tady zrovna nabízí beacon? Beacon by byl docela dobrý. Můžeme si tady vykraftit takhle koberečky. Nebude to vypadat, že byli úplně jako na zemi. Jeďte, jako furt se tady bude vidět, ale takhle aspoň. Tak. Čárkoul. Jupi, už máme 2 čárkouly. Takže si tady vykraftíme 2 torčky a hned si, nebo 8 torček, protože torčka se dělá po 4 a hned to tady trošku osvítíme. Tak, no a takhle je to hnedka lepší. A tuto už asi bude konec tohohle videa. Dejte like, odběr či koment, cokoliv, napište do komentářů a já se s váma loučím a zatím čus.